Tak Honza Adam. A teď přichází ti, kteří již trénují trochu delší čas. Nejukecanější. Moji kamarádi a já vám teď předvedeme ukázky čínského wushu. Doufáme, že se vám to bude hodně líbit. Pokud ano, tak hodně tleskejte. Thank you.
A velký potles patří Wushu Olomouc, čínské bojové umění, ale samozřejmě i Showdance Strips a té taneční skupině Castro.